Takže zdravím všetkých. V dnešnom videjku by som sa chcel pozrieť na video od Bigeho o tému. Chcem sa niečo nové dozvedieť a možno budem mať ku tomu aj nejaké zaujímavé pointy. Vidíme. Temu se hladově vydalo pro trůn e-commerce. Ohýbá pravidla, kde jen může a o kvalitu zboží se zrovna nestará. Na jejich aplikaci se staly závislé zástupy lidí. Program skvěle umí manipulovat svými zákazníky a navíc si okolo sebe pomocí chytrých mechanik stvořil i věrnou komunitu. Přes společnost denně prochází miliony zásilek. Přitom to vypadalo, že Temu Ešte ma tak napadlo, ja tému vlastne ani nevyužívam. Využívam prevažne AliExpress, alebo využíval som v minulosti hlavne z tých dôvodov, že kedysi teraz existujú, už by som mohol povedať, také ako malé resellery, že oni objednajú z toho AliExpressu alebo z Temu práve a tu toto predávajú čosi vyššiu na cenu, ale ja som kedysi objednával z AliExpressu, keď tu sa nedalo čosi zohnať, tak týmto spôsobom som zaháňal veci. Temu som mal nainštalované, ale neosvedčilo sa mi to. Pôsobilo to na mňa dosť clickbaitovo a hlavne tá aplikácia ma pomaly nechcela pustiť von. Vždycky som musel natvrdo vypnúť, lebo cez tlačítko späť absolútne nechcela spolupracovať. Vždycky si našla miesto, kde ma presmeruje ešte, aby mi čosi ukázala. ani nevznikne. Její frustrovaný tvůrce selhal už tolikrát, že se z trhu úplně stáhnul. Pak se ale vrátil ve vší parádě a s vynikajícím plánem. Jenže to vypadá, že paráda z obchodu pomalu vyprchává. Za rozmachem Temu stojí mozek jednoho geniálního muže. Nese jméno Colin Huang a pochází z čínského města Changzhou. Narodil se první den roku 1980 a nevyrůstal v přepichových podmínkách. Pocházel ze spíše chudší rodiny. Ve škole se mu však dařilo. Exceloval především v přírodovědných předmětech. Vyhrál matematickou olympiádu a zajistil si tak stipendium na jednu z nejlepších středních v provincii. Na Changchouskou školu cizích jazyků dokonce poslal i nynější prezident Xi Jinping svoji dceru. Bakaláře se mu povedlo dokončit na prestižní univerzitě Shukohen Honors College. Studoval informatiku. Magisterský titul se vydal udělat za oceán. Vybral si další uznávanou instituci, University of Wisconsin-Madison. Za velkou louží se setkal se dvěma velkými jmény. Zaujal Williama Denga, vlastníka čínského gamingového giganta NetEase Games, a potykal si s Zoznámil sa s nejakým človekom okolo gamingu, William Deng, a nakoniec aplikácia sa o sebe pôsobí ako jedno herné prostredie. Aj s tými všelijakými možnosťami, ako môže tam človek vyhrať všelijaké zaujímavé veci, ako môže vyhrať veci zadarmo a podobné. To som skúsil. Normálne som skúsil si ponahadzovať veci, ktoré mi tam ponúkalo zadarmo, že čo sa udeje, že či to je pravda, ale od začiatku som vedel, že to nie je pravda. Hneď to chcelo odo mňa registráciu. Po registrácii to hneď chcelo odo mňa, že aby som dorovnal vlastne objednávku do tej ceny a zároveň tým pádom už to nebolo zadarmo, tie produkty tam boli nejaké somariny. Ale ono to chcelo odo mňa, aby ja som dorovnal tú cenu a ešte aby v podstate na to mali zisk. Všetko to bolo urobené tak, že aj keď poviem príklad, 3 veci by som mal zadarmo, tak ďalšie 3 veci by som si musel zaplatiť a pritom tie 3 veci zdarma boli úplné kraviny. s jedním z největších čínských investorů, Duanem Yongpinem. Získal od nich cenné informace a rady, které mu později přišly vhod. Během studia se našel i stáž v pekingské odnoši Microsoftu, kde vydělával více než jeho rodiče dohromady. Vypadalo to, že Colin má za Dobre, keď už v takom mladom veku človek zarába vyššie ako obidvaja rodičia dokopy, to sa už málo kedy vidí. děláno na zářnou budoucnost. Jakmile se dokončil vzdělání roku 2004, v mailu mu přistály 3 pracovní nabídky od největších technologických gigantů. Zájem o něj projevil Microsoft, Oracle a IBM. Colin si však nevybral ani jednu z nich. Místo toho zamířil do startupu, který mu padnul do oka. A udělal dobře. Šlo totiž o Google. Roku 2006 se vrátil do Číny. V domovině se pokoušel prohlížeč rozšiřovat, ale moc se mu nedařilo. Světovému fenoménu se nepovedlo prorazit v asijské zemi. Podlehl tamním Google sa nepodarilo tam preraziť, to mi nevychádza, možno, že teraz už to je tomu inak, ale v tej dobe asi tam mali
nejakú uzavretú, nie že ekonomiku, ale uzavretý systém, kde využívali prevažne to svoje. Ani na Slovensku sa nejako Google začal presadzovať až v tých neskorších rokoch, ale prišiel tiež docela skoro. Oblíbeným konkurentům. Kvůli frustraci z neúspěchu a dohady s vedením Colin Google opustil. Rozhodnul se, že se vydá vlastní cestou. Všimnul si vzestupu e-commerce a sám se pustil do digitálního obchodování. Založil si vlastní online prodejnu se spotřební elektronikou Ouku.com. Mohl si to dovolit. Nechal si vyplatit svoje akcie z Google. Vlastnil jej od jeho prvních dní, takže mu vynesli pěkné jmění, se kterým se mohl pustit do podnikatelského dobrodružství. 3 roky Taký dobrý investičný začiatok, keď človek v tej dobe investoval do Google, tak to už vtedy si človek vedel dobre pomôcť. Také pekné peniažky navyše. Strávil budováním Ouku. Doma bojoval s Alibabou a JD, které dominovaly v Číně. Zahraničí ovládal Amazon a eBay. V biznesu Alibaba sa mi zdá, bol do istej míry aj AliExpress, alebo ako to bolo, ak sa nemýlim. Lebo kedysi to tam bolo nejako tak prepojené, že Alibaba, AliExpress a takým nejakým spôsobom. Ako AliExpress je tiež združenie všelijakých možných čínskych obchodov, tieto podobné ako Shein a tieto ďalšie stránky. Temu sa mi zdá, tiež áno, aj Temu vlastne združuje viaceré obchody pod sebou. Colin neviděl budoucnost a prodal jej. Vydělal si přes $2 miliony. Následně dostal další nápad. Stvořil společnost Leaky. Pomáhal velkým zahraničním značkám vést tržby u čínských masivních online přeprodejců Alibabě a JD. Oslovovat čínské zákazníky pro Zatiaľ to video od Biggieho na mňa pôsobí tak ako historický dokument o tom, ako vznikal Temu, než o tom, ako Temu naozaj funguje a kde sú aké problémy. Okolní svět dlouho představovalo záhadu. Nedařilo se jim prosadit se v obrovské zemi. Colinova společnost se jim pokoušela pomoci vstupem na exotický trh. Navíc se založil i herní studio Shanghai Sunman. Bohužel ani Leaky a ani studiu se nedařilo tak, jak by si Colin představoval. Štvalo jej, že se nemůžou vyrovnat velkým hráčům a roku 2013 se od svých biznesů na rok kompletně stáhnul. Vydal se do ústraní a skoro celý rok přemýšlel nad tím, jaký krok podniknout dál. Všimnul si, že Alibabu v Číně používá 500 miliardy lidí a WeChat, nejpopulárnější chatovací aplikaci v Číně, miliarda. Důmal nad tím, kam se poděla ta 500 miliarda lidí. Proč taky nepoužívala Alibabu? Povedlo se mu najít odpověď. Alibabu používali lidé především z měst takzvané první úrovně. Jedná se o ty nejdůležitější a největší čínské metropole. Obyvatelé měst druhé a třetí úrovně se k Alibabě už tolik neměli. Přitom se nejedná o malé osídlení. Takové Changchou, Colinovo rodné město druhé úrovně, strčí do kapsy populaci celé České republiky. Lidé žijící v těchto místech často Čísla, keď to človek vidí. Ešte raz. Myslíš mi, skoro 11 miliónov. Pekne. Trčí do kapsy populaci celé České republiky. Lidé žijící v těchto místech často nedosahovali závratných příjmů a pečlivě si hlídali svoje výdaje. Na Alibabě tak často nenakupovali. Colin vycítil příležitost. Roku 2015 založil Pimphao. S biznesem přijímal produkty od malých farmářů a přeprodával je za lidové ceny. Z dob dětství si pamatoval, že drobní zemědělci a rodinné farmy často neměli přístup k internetu a když už, jejich prodávání se neobešlo bez značných poplatků. Colin to hodlal změnit. To se zaujímavé dozvieme. Postupem času jeho nápad překročil pouze hranice agrikultury. Zrodilo se Pinduoduo, předchůdce dnešního Temu. Colin se pustil do přeprodávání všeho možného, ale nečinil tak jako Alibaba a další velké e-commerce společnosti. Ty zpravidla stavěly velké sklady, kam se dovážely produkty od přeprodejců a následně vyvážely zákazníkům. Colin sklad Však tak funguje AliExpress, už aj teraz v Európe má niekoľko trhov, aby mohol obchádzať clá s vstupom do Európy a podobné veci. To je všeobecná známosť, že takto fungujú, že majú centrálne sklady kde si aj v Európe, v Číne, len kvôli tomu, a zdržujú hlavne tie veci u seba, ktoré vedia, že ľudia kupujú.
náklady vypustil. Logistika převážení zboží se často promítala na finální ceně a věděl, že ne všichni si mohou vyšší ceny dovolit. Zprostředkovával objednávky pouze online. Čínské továrny a další výrobci mohli prodávat zboží zákazníkům přímo. Cena se tak závratně nezvyšovala a obyvatelé měst 2. a 3. stupně kupovali jako diví. Pinduoduo si zamilovali. Tvořili většinu jeho zaregistrovaných. Však to by nekupoval, keď to má skoro zadarmo. V tej dobe, keď potrebovali rýchlo expanznúť, tak keď ti niekto ponúkne tú istú vec, ktorú kde si vidíš o 100% drahšiu a zrazu tu sa ukáže o 100% lacnejšie, no, kto by to nekúpil, ako sa hovorí. Registrovaných uživatelů. Colin plánoval zajít ještě o krok dál. Dosud se nikomu z velkých e-commerce gigantů nepodařilo vybudovat si okolo sebe loajální komunitu. A to hodlal změnit. Chtěl, aby se lidé přes jeho platformu propojovali. Rozjel skupinové nákupy. Pokud jste si zboží zakupovali hromadně ve skupinách, dočkali jste se všelijakých odměn a slev. Potom celé videjko bude v popise videa. Choďte si ho pozrieť ku Bigemu, určite to stojí za to, má tam aj iné ďalšie skvelé videá. A čo sa týka toho, to je to, čo si neskutočné, ako vlastne aj to tému vzniklo, ale není som vôbec zastanca práve tejto aplikácie. Přidal i slevy za rozšiřování aplikace mezi známými. Colin se nechal slyšet, že zejména ženy chtějí z nákupu mít zážitek a ne pouhé zaplacení a převzetí zásilky. Právě zážitek se jim z Pinduoduo snažil zprostředkovat. Po roce aplikaci používalo přes 20 milionů. Po jednom roce aplikácia skutočne prekonala hranice 20 miliónov užívateľov, podobno to je počet aktívnych užívateľov. Takže to sú riadne čísla. To človek vidí, že koľko ľudí to začalo behom krátkej chvíle používať. A to iba vďaka tomu, že použili zo pár marketingových trikov, aby ľudí nalákali a udržali v aplikácii. Niečo podobné ako začal fungovať Facebook a Instagram na svojich začiatkoch. Videl som pekný dokument o tom, ako to celé vzniklo a tiež to bolo zaujímavé pozeranie. Milionů lidí a po 300 milionů lidí. V tu dobu se dostal i na prestižní akciový trh Nasdaq. Covid přinesl ještě více zákazníků. Lidi seděli zavření doma a objednávali, co jen mohli. Společnost rostla nesmírně rychle. Nestíhala najímat zaměstnance a připravovat pro ně prostory. Došlo to až do takového bodu, že na patře, kde pracovalo 1000 lidí, se nacházelo pouze 8 záchodů. Roku 2022 bylo na čase, aby se Pinduoduo vydalo za hranice. V září 2022 vyšlo v USA pod názvem Temu. O pár měsíců později následovala Kanada, Austrálie a většina Evropy. Na Česko přišla řada v lednu 2024. Ve Spojených státech společnost svižně dosáhla nad 50 milionů aktivních uživatelů měsíčně. Amazonu to trvalo 10 let. Temu fungovalo úplně stejně jako Pinduoduo. Lenže to sa nedá ani porovnávať tému s Amazonom, kde pri Amazone naozaj očakávate kvalitu. Sú tam nejaké tie recenzie, tie skutočné recenzie, nie botované. A ceny sú prispôsobené naozaj trhu a tej ekonomickej situácii v danej krajine, kdežto Temu sa snaží podliezať cenu, ako to len ide, za cenu nejakej kvality a tie recenzie sú dosť často iba nabotované a nejakým spôsobom sa tvária ako legit. Tam ako na to nie je nič nejaké zaujímavé ani zázračné. A čo sa týka aj toho, ako Temu vystrelilo práve vďaka covidu, čo tedy vystrelili v podstate všetky tieto spoločnosti a všetky online trhoviská, lebo ľudia ostali uväznení doma a nemohli sa pohybovať nikde a nemali možnosť ísť normálne do nejakého elektra si len tak poobzerať, niečo si vybrať, niečo si kúpiť. Takže ako tam tedy online trh naozaj vybuchnul. Duo. Colin opět použil pyramidové schéma z referral kódy. Za pozvané lidi uživatel získává odměny a pokud jim pozvaní zákazníci utratí, bonusy se navyšují. Člověk si tak může vybudovat pod sebou armádu uživatelů, kteří mu generují slevy. Nechyběla ani gamifikace jako rulety, mystery boxy a další gamble. Na Temu se ukázala napodobenina Candy Crushe či Farmville. Jejich hraním si zákazník zase získával odměny. Čím blíž se však ve hrách dostáváte k cíli, tím náročnějším se stávají a nutí uživatele na aplikaci trávit více času. Při projíždění nabídky navíc neustále vidíte zprávy. A to som čítal o tom, že
Ako samozrejme, čo sa týka toho hrania a toho, tak ako neviem, nechápem význam toho, prečo by to tam vôbec malo byť na nejakom online trhovisku, kde človek si chce čosi kúpiť, čo si vybrať. Je to skôr iba o tom, že udržať toho človeka v tej aplikácii a aby tam čo najviac minul. Ale čo som počul a čítal, videl som videjko od, sa mi zdá, Geekboya, kde tuším, on spomínal, že tam ani, aj keď sa vám podarí zdolať tú hru a už by ste mali mať nejakú tú najväčšiu zľavu, tak raz sa zrazom zmení na úplne nejakú inú a musíte začať od znova, že tam tú najvyššiu zľavu ani není možné pomaly tam získať v týchto minihrách, ktoré tam majú. Apelující na to, abyste nakupovali. Nakukají vám, že zboží, které si zrovna prohlížíte, už je téměř vyprodané, nebo tvrdí, že výhodná To je cena dobrý vyprší clickbait. za pár hodin. Tému se nevyhýbá ani personalizaci. Pozoruje vaše chování a z poznatku připraví nabídku, která by z vás měla vytřískat co nejvíc peněz. Nechybí ani nekonečný scroll, jež se návykově rovná Reelsům na Instagramu. Tému využít No dobrá, ale takto isto funguje presne aj doslova AliExpress, kde na základe toho, čo si kúpite, tak vám bude proste odporúčať, aj keď zrovna kúpujete pre niekoho iného, tak potom podľa toho, čo ste kúpili, vám dáva preferencie. Či tému využíva nejaké ešte third party veci v mobile, že sleduje naozaj to, čo človek pozerá, to už ťažko súdiť, ale stále toto personalizovanie je možné v Európe vypnúť, takže tomuto sa dá zabrániť. Užívá lidských slabostí a své zákazníky drží přilepené k jejich telefonů. Ale to je Při pravda. spouštění ve světě se tému nevyhnulo ani velice agresivní reklamní kampani. Ve státech si ukousla část hlavního vysílacího času během Super Bowlu. Obrovský šampionát v americkém fotbalu sleduje takřka celá země. Tému se zaplatilo rovnou 6 reklam. Odhadem je to stálo přes 30 milionů dolarů. Ale že to tie spoločnosti vôbec im umožnili, dobre, ten, čo ukáže peniaze, jasné, tak asi tam je celkom pekná motivácia, ale že im to vôbec kto si umožní si zaplatiť reklamu, lebo ten, kto sa pozrie na tú aplikáciu a vyskúša si ju používať, tak každému musí dôjsť, že tam asi není legit skoro nič, a je tam určite nejakých pár výnimiek, vždycky sa čo si nájde, alebo nejaké také somariny, čo človek tie položky, pri ktorých sa človek nemusí spoliehať na život a takéto, že dobre, somarinka za pár eur, ktorá sa na Slovensku nedá zohnať, jasné, ale neviem, ako toto je skôr taký smer gamba obchodovania s tovarom, alebo ako by som to tak Na zhrnul sám propagaci pre však seba. z pokladnice společnosti padlo přes celou miliardu babek. Soustředili se především na Facebook, Instagram a YouTube. Oslovili i značné množství influencerů, kteří se za mastný honorář s radostí pustili do unboxingu jejich produktů. Ostatní, kteří nabídky odmítli, neúnavně spamovali. Pokud se zablokovali e-mailovou adresu, tému začalo posílat zprávy z nové. Řeč ještě nedošla na to nejsilnější ESO z rukávu, kterému se To som počul, že tí influenceri dostávali takéto všelijaké ponuky od tému, aby ukazovali tovary, ale nechceli od nich unboxing, aby neukazovali, že v akom stave tie produkty prišli a nejako boli zabalené ani nič podobné. Skvelé video mal tiež aj Geekboy ako rovnako Bige. se tému mohlo těšit. Ceny. Za výrobu si společnost žádá absurdně nízké částky. Sice zde padlo, že odstranili poplatky z logistiky a stavení skladů, ale ceny visí proklatě nízko. Zdají se nereálné. A taky, že jsou. Tému na prodejích prodělává. Činí tak ale záměrně. Amazon ve svých začátcích zvolil podobnou strategii. Prodával knihy velmi levně, aby předběhnul všechny ostatní knihkupectví. Jakmile se mezi čtenáři získal popularitu, ceny zvednul. Nízké cenovky nebyly dlouhodobě udržitelné. A to stejné platí i v případě Temu. Colin počítá s tím, že první roky bude společnost prodělečná. Chce se namotat uživatele a následně ceny postupně zvyšovat. Roku 2023 Tak na tým rozmýšľam, do istej miery takto fungoval práve aj AliExpress, že najskôr tie ceny boli naozaj úplne nízke, až to vyzeralo nereálne. Niektoré veci stále sú nízke, ale tiež začali postupne dvíhať. Ako mne sa už teraz tiež vo výsledku neoplatí kupovať ani objednávať nic z AliExpressu, ale vtedy som videl dosť veľký cenový rozdiel oproti niektorým slovenským veciam, oproti ich trhu.
zároveň sa nemusíme baviť vôbec ani o kvalite, aké to bolo, ale teraz už sa dorovnávajú. Není to stále to isté ako Európa, ale dorovnávajú sa Obchod trošku. ztratil $30 na každé objednávce. Temu vsadilo na to, že bude první na světě, ale bere si to svoji cenu. Při své cestě na vrchol se firma také dopustila značného množství přešlapů. Na moment se teď vrátíme k Pinduoduo. V březnu 2023 Google aplikaci odstranil ze svého Play Storeu. Program v sobě měl totiž zásadní chyby. Uměl obejít bezpečnostní práva, co mu nastavil sám uživatel. Dostal se k soukromým zprávám a dokonce mohl měnit i nastavení. Četl data z jiných aplikací a za žádných okolností se nenechal odinstalovat. To je presne to, čo som hovoril, že tam asi bolo práve to riziko, že si to bralo third party informácie z iných aplikácií, teda aj dokonca sa snažil uchovať samého sebe doslova ako nejaký vírus v mobile, aj keď kvázi to je legitímny obchod, povedzme si to takto, ale v skutočnosti sa to správa tá aplikácia ako úplný vírus. Alebo správala. Aplikace si dokonce vysloužila označení spyware. Jeden ze zaměstnanců prohlásil, že Pinduoduo roku 2020 najalo 100členný tým profíků, jejichž jediným úkolem bylo hledat chyby v Androidu, které by mohla společnost zneužít. U tému dosud nic takového potvrzeného nebylo. Aplikace však stále sbírá neskutečné množství dat ze zařízení zákazníků. Uživatelé ke sběru však sami udělí souhlas odkliknutím obchodních podmínek. Krom osobních informací a transakčních údajů kouká i na vaši lokaci. Objevili sa jej obvinení. To je vždycky o tom, kto si to ako povolí. Ja mám napríklad v mobile bohužiaľ povolené skoro všetko a ja proste beriem na vedomie to, že keď chcem mať nejakú reklamu, ktorá je cieľená na mne, že naozaj zháňam niečo, čo potrebujem, tak nebudem chcieť, aby mi vyskakovala reklama na niečo oplodené. Keď už mi majú tie reklamy vyskakovať, tak nech mi teda vyskakujú relevantné a nejaké to súkromie do tejto miery, oni nemôžu do neho zasahovať ani nič, maximálne cez tieto reklamy a nevidím v tom až taký veľký problém, ako keď už to začne čítať naozaj súkromné správy, fotky, odosielať nejaké dáta, ktoré by nemalo odosielať a podobne. Pokiaľ to ale zbiera čisto iba metadata o tom, že kde sa nachádzam a čo pozerám, alebo čo by je v mojom záujme si kúpiť, bohužiaľ ako tak fungujú všetky aplikácie, ktoré sú zdarma týmto zberom informácií. Která říkali, že Temu má přístup i ke kameře, mikrofonu, galerii, kalendáři, kontaktům a datům o síti, na které je uživatel připojen. Čína a její zákony navíc společnostem přikazují, aby sesbíraná data předávala příslušným autoritám. Zůstává otázkou, co o uživatelích Temu čínská vláda všechno ví. Bohužel, tam problémy společnosti teprve začínají. Asi dosť veľa vecí. Temu se zakládá na přeprodeji kopií produktů slavných značek. Svým luxusním protějškům často cenově nesahají napodobeniny ani po kotníky. To stejné však platí i o jejich kvalitě. Levné produkty se často rozbíjejí. Někdy dokonce už přijdou zničené. Balíček s pokaženým zboží dokáže pěkně naštvat. Ale některé z prodávaných produktů nesou daleko větší rizika, zejména ty zdravotní. To, čo tam bolo s tými ponožkami ku koncu. Toto si vybalil ako balík a takto sa mu rozpadli ponožky na to, čo by som to vyhodil, spálil a ďalej už by som to nevidel. A tieto Airpody čo? Trošku prerastli. Z maličkých Airpodov má trošku Partybox. Jsou daleko větší rizika, zejména ty zdravotní. Mnoho z nich se pojí s dětmi, například dudlíky s upadajícími gumovými hlavami, kterými se mimino mohlo jednoduše udusit. Tak ako isto by som nekupoval niečo takéto z Temu, ani omylom. Ako všetko, čo sa týka nejakej zdravotnej starostlivosti, hygieny a podobných vecí, isto nie. Neverím, že to má nejaké reálne certifikáty, reálne overenie, reálne testované a či tam není použité nejaké škodlivé látky. To isto by som tomuto neveril ani omylom.
Nechyběly dětské pláštěnky plné nebezpečných chemikálií či sluneční brýle bez UV filtru. Spousta hraček nedodržovala předepsané regule. Zákazníci si mohli koupit i sandály, které obsahovaly 11krát víc olova, než by podle zákonů měly. Narazit mohli i na kosmetiku s toxickými látkami. Nemluvě o pochybných panách, jež vypadaly jako děti. Prodejem těchto morálně pokulhávajících produktů proti sobě společnost obrátila takřka celý svět. Přihoďte i Trošku morálne, to už by som toto bral ako dosť nemorálne, len to, že to vôbec sú ochotní predávať a do istej miery by mali mať zodpovednosť za to, čo vlastne predajú. falešné recenze od botů, stavějící produkty na pedestál. Temu navíc i doslova kopíruje stránky z Amazonu. Berou si obrázky, popisky a certifikace. To je známe. Některé ze Toto je známe, společností no. je za to zažalovali. Nyní se ale dostáváme k tomu, odkud tyto produkty vůbec pochází. Jak už zde padlo, Temu samo nic nevyrábí. Nejčastěji zboží bere z čínských továren. Některé z nich se nechovají zrovna pěkně ke svým zaměstnancům. To platí zejména o těch v nejzápadnější čínské provincii Xinjiang. Muslimské minority, které na tomto území žijí, Čína značně zneužívá. Největší z minorit Ujgurové jsou nuceni pracovat v továrnách za mizerně nízké mzdy a ve špatných pracovních podmínkách. Odejít nemohou a dokonce nesmí ani pořádně komunikovat s okolním světem. Někteří z nich Čiže v podstate by sa dalo povedať také novodobé otroctvo. Paráda, ako to poteší. A čo sa týka toho Amazonu a kopírovania produktov stránok, to je všeobecná známosť, to robí sa mi zdá aj AliExpress do istej miery a bohužiaľ tam, čo si som počul o tom, že aj keď ich zažalujú, tak vzhľadom na to, ako to je krajina, tak je dosť malá šanca, že môžu čosi vôbec vyhrať. se tak horko těžko dostanou ke kontaktu se svými rodinami. Spojené státy dokonce zakazují dovoz jakýkoliv výrobků ze Xinjiangu, ale Temu tento zákaz chytře obchází. Využívá kličku v americkém zákoně zvanou de minimis. Česky by se termín dal přeložit jako zanedbatelná záležitost. Pokud posíláte do států balíček a zboží nepřekračuje hodnotu $800, vyhnete se většině velkých daní. Jedná se o zanedbatelné množství, takže celníci nad ním akorát mávnou rukou. Temu tak do USA Hej, lenže reálna hodnota balíku môže byť 1500, oni dajú do papierov, že hodnota je nejakých 790 a balíček spokojne pošlo a 9 z 10 prejde a ten 10, no ten sa zablokuje, pošle sa späť, ale 9 prešlo. posílalo pouze zásilky s nízkou hodnotou, aby daně platit nemuseli. Zároveň se díky de minimis vyhýbají i kontrolám. Zanedbatelné balíky se zkrátka důkladně nekontrolují a lehce se dostanou za hranice. Nikdo se nezajímá o původ výrobků a tak do USA dlouho proudily produkty ze Xinjiangu. Temu tak víceméně dává platformu pro prodej zboží stvořené nucenou prací. U nás v Evropě probíhala obdoba de minimis, která však ulevovala od daní u balíků s hodnotou pouze v maximální výši 150 €. Temu tak posílalo obrovské množství malých zásilek a vyhýbali se tak placení daní. Nejspíš si umíte představit, že rozesílat po světě miliony balíků denně produkuje mnoho oxidu uhličitého a odpad ve formě plastů. Životní prostředí tím trpí. Tohle platilo až do nástupu Donalda Trumpa k moci. Prezident de minimis zrušil pro Čínu a přihodil tarify na dovoz zboží. Evropská unie právě navrhuje zákon, který by evropskou verzi zanedbatelné záležitosti změnil. Úlevy na daních by se Ako dobre zdražiť, ani než zdražiť, zvýšiť kontroly skôr. Skôr by som zdvihnul tie kontroly, že či ten produkt naozaj je vhodný na to, aby vošiel do krajiny. Sice balíček pôjde dlhšie, ale zistiť, či to je vhodné na to, aby to vôbec prišlo danému príjimateľovi balíka, ale len zbytočne na tom zarábať zase pre štát, to je taká, ako by som povedal, no kupujú to v inej krajine a my z toho nemáme nič, tak poďme na tom ešte aspoň my zarobiť. To je tiež není moc správne riešenie. Týkaly mimo evropských zemí. Zavést by se mělo roku 2028. V posledním roce tak ceny na Temu stoupají, zejména tedy v USA, kde tarify mají na ceny značný dopad. Cenovky se zvedly de facto přes noc a v reakci na to prodeje za týden klesly o 17%. Popularita aplikace především ve státech upadá. Přidává se i zbytek světa. Temu zatím stále není výdělečnou společností. Možná se jim nikdy ani nestane. Neviem, čo si mám vôbec o
tom tému myslieť, ako hovorím, mal som ho kedysi v mobile, ale vydržal tam asi pol hodinu po tom, čo som si ho tak letmo prešiel, ale není to aplikácia, ktorá na mňa pôsobila úveryhodne a presvedčivo na nejaké dlhšie používanie, takže nevydržala dlho a hneď išla preč. Videjko si choďte pozrieť kľudne ku Bigemu, určite tam nájdete ešte aj ďalšie zaujímavé od neho. Ja ďakujem, že ste sa dodívali až sem niektorí a vidíme sa pri ďalšom videjku. Uvidím, či to bude niečo herné alebo nejaký iný žáner. Takže zatiaľ tak. A čaute.